Čus, zítra nám začíná Hlídkon, kam se opět po roce chystáme přijet s naším stánkem, s naším e-shopem, s našimi figurkama a ze vším, co k tomu patří. Stejně tak bude tam i klasický stůl na malování miniatur, jako každý rok, kde se může vlít třeba 10 lidí a s tím, že letos už tam budeme mít i profi dozor, jelikož za prvý to sám nestíhám a za druhý to chce trošku oživit. Takže letos budeme mít profi dozor, člověka, který opravdu je velmi dobrý barvíř a zvládne vás provést celým tímhletím procesem jenom tím, že tam s váma bude a může vám poradit. Takže určitě doražte na stánek a samozřejmě klasicky bude opět i tombola. A letos máme pár novinek v tombole, který obohatí trošku tu hru. Jo? Budou tam mini soutěže, bude tam víc cen a bude tam i možnost vlastních výběrů cen. To vám řeknu hnedka za chvíli. U naší tomboly opět vsadíme na klasiku, kde za 5 lístků do tomboly dostanete figurku v hodnotě 100 zadara. Jo? Je to takový win-win, protože i když se nedostanete do hlavního losování a nevyhrajete nějakou z hlavních cen, tak stále máte tu malou figurku, kterou máte aspoň k tomu. Takže vždycky něco dostáváte. Máme letos jednu novinku, kterou jsem nazval Rare Draw, což je prostě pro fajnšmekry, kteří si kupují více lístků. Jo? Z pravidla 10 a víc, takže když koupíte 10 lístků, dostáváte jeden lístek navíc, který je právě do tohoto Rare Draw losování, kde můžete soutěžit o 3 pozice, kde dostáváte kredit k nám na stánek a můžete ho utratit za cokoliv chcete. Jo? Tyhle 3 místa budou v hodnotě 500, 750 a 1000 korun a tenhle ten kredit, když vyhrajete, tak si u nás můžete odníst v téhle hodnotě naprosto cokoliv. Druhou novinkou naší tomboly je Community Draw. To znamená, že pokud nám na stánku necháte na lístku na tombolu napsaný kontakt na vás, nebo si lístky koupíte online na našem shopu a registrujete se, aby jsme na vás ten kontakt měli, tak se dostáváte do komunitního slosování, které je speciální o 3měsíční členství v naší virtuální klubovně, kde členové každé 3 měsíce dostávají nálož miniatur až k sobě domů. Jo, pečlivě sestavenou, aby se s tím dalo odehrát dobrodružství, kde jsou scatter terény, kde jsou miniatury, všechno potřebné pro tohleto a prakticky i do toho dobrodružství samotný. Celkem v tomhle teda máte 3 možnosti různých soutěží, což je hlavní tombola o hlavní ceny, kterých bude 10 až 15 klasicky v hodnotě cca 10 až 15 tisíc. Jsme to docela štědří v tomhle, takže cokoliv jde do tomboly, tak jde taky z tomboly ven výhercům. A druhá mini soutěž bude Rare Draw, jen pro zopakování, pro ty, co mají 10 a více lístků o ceny do hodnoty 1000 korun dle vlastního výběru a následně Community Draw, kde můžete získat členství v naší klubovně. Takže koukněte na to, doražte k nám na stánek nebo si kupte lístky v předprodeji. Každopádně doražte tam, doražte k nám, uvidíme se, pokecáme jako vždycky a zahrajeme si o nějaký zajímavý ceny.